Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Pur, a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, tak má pro vás Tomáš pár vzkazů. Partnerem páté sezóny podcastu Insider je advokátní kancelář Rowan Legal. Celý díl pouze na Patreonu a Gazetistu a rádi jsme za veškeré vaše ohlasy na sociálních sítích i na těch platformách Patreon a Gazetistu, klidně i do mailu. Tak a je potřeba vlastně vysvětlit, co se dneska bude dít a jak jsme k tomu došli. Já myslím, že ty jsi k tomu došel, že to je tvůj nápad. A vlastně vznikly z poptávky řady našich posluchačů jako téma státní rozpočet, co se děje, jaký jsou výhledy, jaká je historie, jaký jsou největší problémy a debatovali jsme, koho pozvat. Vznikl neortodoxní nápad pozvat, propojit dva světy, novinařiny, politiky nebo bývalé politiky. A shodli jsme se, že dva lidi, kteří my si myslíme tomu nejvíc rozumějí z těch dvou světů, tak je Miroslav Kalousek a Petr Vašek. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Krásný Miroslav den, Kalousek je tady jako bývalý ministr financí a Petr Vašek je tady za Českou televizi. Jste teďka vlastně jako, jaký je správný pojmenování, jako bývalý politik, nebo se ještě vnímáte jako politik? No tak já mám jiné profesní povolání, než je politika, živím se jinak, ale vzhledem k tomu, že z té veřejné diskuze jsem neodešel, tak politik amatér. Politický influencer. Politický komentář. Mně teď připadáte jako jeden z nejvýraznějších opozičních politiků. Teda. jediná opozice zprava. Jediná opozice zprava. Tak, začneme dotazem, aby jsme to celý zarámovali. Když přijdeme do státního rozpočtu, přicházíme do projedeného krámu, ještě tam něco zbývá, žijeme už jenom totálně na dluh. Jak byste teď definovali stav, ve kterém se nacházíme? Tak nepřicházíme do snědeného krámu, protože vlastně od toho roku 1993 všechny vlády se chovaly více nebo méně rozpočtově zdrženlivě, takže ta absolutní výše zadlužení, ta není nijak dramatická. Tam jsme na tom docela dobře, jsme asi šestý nebo sedmý nejhůř. 40% HDP. No, a to není dramatické, jsou země, které jsou zadlužené mnohem víc, ale přicházíme do situace, kdy to tempo toho zadlužování máme naopak naprosto rekordní. A to je dané tím, že v těch posledních 8 letech na jedné straně dramaticky rostly výdaje, na které nemáme, a vedle toho se naprosto neodpovědně snižovaly daně, aniž by se vědělo, kde se sníží ty výdaje. Prostě dělala se populistická rozpočtová politika. Pravicová politika snižuje daně a proti nim snižuje povinné výdaje. Levicová politika zvyšuje přerozdělování, ta zvyšuje ty povinné výdaje a vůči nim zvyšuje daně. A populistická politika, ta snižuje daně a zvyšuje výdaje. A ta se tady dělala těch 8 let, takže vznikl strukturální problém, který nemá nic společného s válkou. Všichni, kteří se dneska vymlouvají na covid a na válku, ano, ta válka a ten covid, ten problém samozřejmě více nasvítí. Ale ten skutečný trvalý problém, který se tak špatně potom dává dohromady, to je strukturální rozdíl mezi pravidelnými příjmy a pravidelnými výdaji. Takže můžeme říct, že za ty daně, které dneska vybíráme, nejsme schopni ufinancovat ten sociální stát, který máme, a jeho bezplatné veřejné služby. Tam je trvalý rozdíl nějakých 220-250 miliard, který se dá zlikvidovat jedině tak, že buď bude ten stát méně štědrý a postupně bude méně a méně dávat, anebo budeme postupně více a více platit, anebo kombinací obojího. Ale jinak se zlikvidovat nedá. Ano, to,
No, to už vlastně všechno řekl pan místopředseda. Ale nesouhlas aspoň nějakou částí. Pan místopředseda má určitě pravdu v tom, že místopředseda správně rady VZP, protože jinak vám budu muset říkat Kalousku, to budu do smrti. Ale máte pravdu, že v posledních letech to, vlastně ta nerovnováha rozpočtová akcelerovala, hlavně tedy po zrušení superhrubé mzdy, ke kterému došlo vlastně od roku 2021. Tam vypadlo 80 až 100 miliard podle různých metodik, jenom kvůli tomuto jednomu kroku. Já jsem to teď propočítával včera a fakt mě vyšlo podle těch opravdu tvrdých dat při růstu příjmů o 10% na sociální pojištění, jsem si to počítal. Tak je to zhruba 80, ale ten daňový balíček celý byl určitě přes 100 miliard. Ten celý daňový balíček, včetně slev, včetně dalších daňových změn, byl určitě přes 100 miliard. A zároveň u toho prudce rostly výdaje, mandatorní výdaje na důchody. Do toho přišel covid. Takže prostě loni jsme se dočkali rekordního deficitu 420 miliard korun. A místo toho, aby byla ve výhledu nějaká rychlá konsolidace veřejných financí, tak to i podle toho výhledu na další léta, který vy jste vlastně docela hojně teď komentoval v posledních dnech, vypadá, že jsme se zasekli na nějakém deficitu kolem 300 miliard korun a to opravdu není dlouhodobě udržitelné, protože my žijeme vlastně naše rozpočtová politika se pohybuje v takových vždycky náhlých propadech, vždycky je propad, ať už v roce 2003 nebo 2006, 2009 a pak vlastně nastala ta konsolidace. A teď to vypadá, že po těch dvou letech propadu 2020, 2021, kde byl skoro 367 miliard, 420 miliard, takže vlastně budeme v tom propadu setrvávat dál a to určitě není úplně dobrý trend. Je správný můj dojem, a ptám se vás v obou jako matadorů diskuze o státních financích za poslední dekády, že to téma zadlužení se jako úplně vytratilo, že někde po cestě, já si pamatuju na kampaně, kde to bylo zásadní téma, strašilo se Řeckem a teď jako přesně střed pravice, levice a jako rezonovalo to. A teď někde v posledních letech mám pocit, že jako úplně najednou to odešlo do pozadí, vždycky jo, tak teď je problém, sek, další dluh. A jako začalo to narůstat a přestalo se to brát jako téma vlastně střetu těch táborů. Určitě máš pravdu, že v roce 2009-2010 po finanční krizi, kdy byl tady pan Kalousek ministr, předtím i potom byl ministr financí, tak to bylo větší. Tam mimochodem TOP 09 i jedno z hlavních témat i důvod vzniku byla rozpočtová zodpovědnost a tehdy byl na tom schopný tady vlastně pan místopředseda získat 17% ve volbách téměř. Jo? A vlastně měl tam v programu dneska neuvěřitelné věci. No, tam zmrazení důchodu, snížení sociálních dávek o 10%, snížení platu o 10% a dostal 17%. Takže dneska by s takovým programem, kdybyste dostal 1%, byste byl rád. No ne, já mám a na to po těch letech vysvětlení. To mám potom. A teď to, já jenom můžu si dovolit analytický soud, že teď rozhodně rozpočtová zodpovědnost není nejdůležitějším starostí vlastně lidí voličů, tím je určitě teď inflace. Takže určitě máš pravdu. Tak. No, víte, já mám na to po těch letech určité vysvětlení, že ty voliči nečetli ten program úplně podrobně. Slyšeli tu hlavní message, že musíme šetřit. Že musíme šetřit. A ta zkušenost je docela trpká. Když řeknete, že musíte šetřit, tak s váma všichni souhlasí. A podpoří vás v tomto názoru. A když to pak začnete aplikovat, to znamená, že to na ty jednotlivé lidi dopadne, tak i ten nejpravicovější volič reaguje podrážděně a říká, cože, na mě taky? Takhle já jsem si to nepředstavoval, šetřit se musí na těch druhých, mě se musí přidat. Jo. Takže tuhle reakci samozřejmě musí čekat každý. Kdo s tím strukturálním deficitem něco bude dělat? Znovu opakuji, kdyby to byly výdaje na covid, no tak s covidem zase spadnou. Kdyby to byly výdaje na válku, tak s válkou zase spadnou. Ale my tady máme trvalý strukturální problém mezi pravidelnými příjmy, pravidelnými výdaji, ty nemají s válkou a s covidem nic společného. A zrovna včera Národní rozpočtová rada vydala stanovisko, kde tenhle rozdíl definuje na 220 miliardách. Já jsem vždycky říkal kolem 250, dobře, věříme Národní rozpočtové radě, je tam těch 220 miliard. A ten se musí postupně zlikvidovat. A ten nemůžete zlikvidovat jinak, než že někomu řeknete, že méně dostane.
nebo někomu jinému řeknete, že více zaplatí. Což jsou věty, kteří politici říkají strašně neradi. Moc se jim do toho... No, třetí variantou je, že nám rostla ekonomika o nějakých 8 až 10%, ale to se asi nestane. Ten strukturální problém nezmizí. Ten bude jenom jako přikryt. To je právě ten problém toho strukturálního problému, že ty dobré časy ho přikryjí jako peřina, ale on pod tou peřinou pořád je. A když ty dobré časy odezní, což prostě v tržní ekonomice ty cykly jsou, no tak se ta peřina zase schrná, ten problém se tam objeví v celé nahotě. On se musí odstranit. A to odstranění je bolavé. Já to rád přirovnávám, mám docela rád bonmoty, tak tenhle je takový docela, si myslím, přiléhavý. Strukturální deficit si představme jako pastu na zuby. To vymáčknete na ten kartáček raz, dva. No a pak zkuste tu pastu do té tuby nacpat zpátky. No, takže to je teď něco, co bohužel tu politickou reprezentaci čeká. Jestli nechce jet po kolejích, které postavila Alena Schillerová, dostane se dluhová past. A to je to, co mě mrzí. A to je to, proč jste řekl, že jsem opoziční. Já nejsem opoziční vůči... Já nechci jinou vládu. Pravicově opoziční. Já nechci jinou vládu. Já chci, aby vláda, kterou jsem volil a které věřím, aby tam dala tu výhybku z těch kolejí té Aleny Schillerové. A aby začala likvidovat ten strukturální deficit a bohužel ten výhled do toho roku 2025 není nic jiného než kole Aleny Schillerové. Tam vláda říká, ano, my tam máme ten strukturální deficit, těch 220 miliard, a my s ním nehodláme nic dělat. Ale to není možné, protože každá rodina ví, že když si bude dlouho půjčovat, no tak jednou přijde ten exekutor. Každá firma ví, že jednou, když bude neudržitelně hospodařit s dluhovou službou, tak jednou zkrachuje. U těch států to trvá déle. No, ale ty konce jsou stejné. Já se teda nechci nějak zastávat tady Aleny Schillerové, ale myslím si, že se na tom i v těch jiných obdobích, ale to já se nechci zastávat nikoho, já jsem samozřejmě nezávislý novinář, ale samozřejmě na tom strukturálním deficitu se podílela v tom minulém období i ODS a SPD, tím, že vlastně zrušili superhrubou mzdu, což je vlastně těch 100 miliard v celý ten daňový balíček. A zároveň já si bohužel toho dost pamatuju z té sněmovny, a pokud se mimořádně zvyšovaly důchody například nad rámec valorizace, tak vlastně až na ten poslední tuším případ, tak vždycky se vlastně připojily všechny strany od ODS přes i TOP 09, proto několikrát hlasovat. Teda vy ne. Já nikdy. Ale víte, že vaši kolegové ano. Takže se vlastně i všechny ty covidové pomoci, které vlastně potom, které třeba zvýšily ten schodek v roce 2020, tak tam také vlastně proto hlasovaly téměř vždycky všechny strany. Takže si myslím, že vlastně v tom je celá politická scéna. Samozřejmě s největší zodpovědností ministerstvo financí mělo posledních 8 let hnutí, ano, to je nespochybnitelný, ale myslím si, že to je jako širší politický problém. Ne, já myslím, že ta odpovědnost ODS za tu superhrubou mzdu je obrovská. A SPD je obrovská. Já jsem to prožíval celkem emotivně, protože jsem si uvědomoval ten obrovský zásek do toho strukturálního deficitu. A nerad bych, aby naši posluchači měli pocit, že ten problém vznikl tím, že byla zrušena superhrubá mzda. A nevadí, že byla zrušena superhrubá mzda jako konstrukce. Ale při zrušení té superhrubé mzdy byl základ a sazba té daně nadizajnovány tak, že prostě tam je výpadek těch 100 miliard. To je ten problém. Ne zrušení superhrubé mzdy. Já si pamatuju, jak jste mi tehdy volal, říkal jsem, já jim to nemůžu vysvětlit prostě. A co vám řekli? To mě vlastně zajímá, co vám řekli. Já jsem jako konec konců v té sněmovně ty záběry těch mých vystoupení jsou k zhlédnutí. Já jsem vystoupil několikrát a velmi naléhavě jsem prosil, ať tohle nedělají, že to je opravdu populismus největšího zrna. Prosil jsem je samozřejmě i v soukromém rozhovoru, zejména jsem tady apeloval na poslance ODS, říkal jsem jim, mně už je to jedno, já nebudu kandidovat. V té době jsem už věděl, že nebudu kandidovat, ale pro boha vy nechcete vládnout? Co s tím potom budete dělat? Vy si vyhodíte 100 miliard z příjmů a vůbec nevíte, kde snížíte pravidelné výdaje. To není 100 miliard jednou, to je 100 miliard každý rok. A vy musíte proti tomu snížit povinné výdaje
ze zákona smlouvy o 100 miliard, což není žádná legrace. Já jsem říkal, co s tím budete dělat? A oni mi, včetně pana ministra Stanjury, říkali, nedělej si starosti, my to vybilancujeme. No tak teď vidíme, že to prostě nejsou schopni vybilancovat, jestliže designují deficity až do roku 2005 300 miliard. To je strašně neodpovědné, to je prostě neudržitelné hospodaření. Já bych znova každého, koho to zajímá, bych odkázal, Kalousek si tady může říkat, co chce, všichni mohou říkat, to není žádná autorita. Ale Národní rozpočtová rada je instituce ze zákona, kterou jsme si zřídili a je opravdu nezávislá. A ten její včerejší report, oni ze zákona jednou za čtvrt roku dávají reporty, ten její včerejší report je zcela zdrcující. Ten prostě jasně říká, toto hospodaření je neudržitelné, úsilí vlády vrátit hospodaření na udržitelnou úroveň je naprosto nedostačující. To jsou prostě zdrcující formulace Národní rozpočtové rady, která vznešenějšími slovy než já říká to samé. Tak abych byl trošku zase vyvažovat, tady bych se zastal možná trošku ODS, vyvažovat. Tak ona se pokusila vlastně, oni snížili ten schodek o 100 miliard ten plánovaný na 280 miliard, což samozřejmě je určitý začátek trajektorie. Problém jsou možná ty další výhledy, o kterých jsme se bavili, že to nepokračuje, ale že jdou zase na 295, 296, 297 až do roku 2025. A to je možná ten problém, ale třeba nás ještě mile překvapí. A ještě druhá věc. Já vám možná řeknu, prostě jim to nemohl vysvětlit, jo, protože to je jejich odvěká touha, nebo od roku 2008, když jste zavedli super hrubou mzdu, tak bylo jí zrušit prostě při 15% sazbě. Oni se na tu 15% prostě psychologicky upnuli a teď dostali po nějakých, já nevím, 12 letech jako jedinečnou šanci, kdy se na to mohli podílet. Ten Babiš jim dal vlastně tu možnost a tam šlo úplně rácio jako stranu. Oni prostě řekli, my jsme pravicová strana, chtěli jsme vždycky 15%, nemůžeme ustoupit. A to je, když dáte Monty Jackovi ten sír, prostě tam nemáte vůbec žádnou šanci vysvětlovat racionálně. Oni to museli udělat. Oni se nezachovali jako pravicová strana, oni se zachovali jako populistická strana, že pravicová strana by snížila o 100 miliard i výdaje, protože to neudělali, tak není udělali nic jiného, než zvýšili strukturální deficit a nepřidali vám jako pracujícímu člověku peníze. Oni říkali, my jsme těm lidem přidali peníze. No nepřidali, protože ty lidé si na tu výplatu půjčují. Mě to štve. Protože ano, já mám taky vyšší výplatu díky této konstrukci, ale dobře vím, že si na tu výplatu půjčuji a budu jí muset platit i s krvavými úroky a já si nechci půjčovat na vlastní výplatu. Jinak já s váma souhlasím, ten první krok snížení toho deficitu Aleny Schillerové o 100 miliard, to byl naprosto správný krok, ale netýkal se samozřejmě povinných výdajů, na to nebyl čas, na to se musí změnit zákony. Kromě platby za státní pojištěnce. Takže oni osekali všechny zbytečné fakultativní výdaje. Něco byla účetní metodika, něco byla odložená spotřeba, ale opravdu férově ušetřili zhruba 45 až 50 miliard. Ale snížili schodek a byl to správný krok, já ho velmi podporoval. A to uděláte jenom jednou. Nemůžete opakovat každý rok, protože ty peníze už tam nejsou. Že? Tak už musíte jít do povinných výdajů. Musíte sahnout do legislativy. Proto, musíte zvýšit daně. A proto já mluvím o letech 24-25. Protože já akceptuji, že vláda letos nemůže mít nižší deficit, bude ho mít naopak vyšší díky uprchlické vlně a problémům s válkou. A to jsem schopen pochopit a hájit. Jsem schopen pochopit, že nemůže mít o moc nižší deficit ani v roce 2023, protože abyste se s tím deficitem porval, tak musíte schválit ty zákony. To trvá rok. Vláda ne. No, to bych vám možná oponoval tady. Já si myslím, v současné sněmovně, kdy se schvaluje všechno během měsíce dvou, oni by teoreticky opravdu ještě na rok 2023, kdyby chtěli pracovat přes léto, tedy, jo, a což se nestane, ale kdyby chtěli pracovat přes léto a ministerstvo financí opravdu teď navrhlo nějaký balíček za 80 miliard podobně třeba tomu, co vy jste měl v roce 2010, tak to samozřejmě stěhnou do roku 2023. Pane Vašku, ale to by museli mít za sebou tu, protože to jsou velmi nepopulární a bolestivá opatření, tak by za sebou museli mít tu politiku.
politickou diskuzi, co vlastně chtějí. Nebo aspoň začít, ale technicky to stihnout. Technicky ano, jo, ale jo. Prostě oni teď na jaře se rvali 20 hodin denně, tedy z následky války, tak neměli čas připravovat odpovědně tuhle rozpočtovou legislativu. Ta diskuze neběží, mě to znervozňuje, že neběží, ale neběží. A schválit zákony tak, aby k 1.1.23 byly účinné, pokládám dneska za nemožné. Asi politicky, ano, ale technicky to jde. Technicky jde všechno, ale politicky to pokládám za nemožné. 5000 bude schválená během měsíce. Proto a... ten rok, no, to... populistické pitomosti se schvalují rychle, samozřejmě. 5000 je typický příklad. Takže i ten rok 23 já jsem schopen pochopit. Ale nejsem schopen pochopit ty léta 24 a 25, proto na to tak apeluju. Protože jestli se s tím v těch letech 24-25 má něco udělat, tak ta politická diskuze musí začít teď, abychom v roce 2023 byli schopni schválit zákony, které v tom roce 24 a 25 začnou ty deficity a to, stlačovat. A je na to extrémně nevhodná doba, protože před volbami vysoká inflace. Ještě než se teda pustíme k tomu řešení, já bych se vrátil trochu do roku 2011. Jo, proč do roku 2011? Považuji to za nějaký zlomový období. 2008 přišla krize, vám vyrost deficit logicky na nějakých, ty to budeš vidět, 192 miliard. V roce 2009. V roce 2009 přišly škrty. 2011, 50 tisíc odborářů na Václaváku. Tehdy byly demonstrace, což dneska... A 2012 bylo dokonce 100 tisíc lidí. 2012, 100 tisíc lidí. Tehdy byly dneska se jako... straší těma nepokojema, ale my jsme to zažili jako poměrně nedávno. Vy si to pamatujete nepochybně dobře. A potom se ta situace změnila, v roce 2013 se vyměnila vláda a najednou ta ekonomika se postupně začala odrážet ode dna a teď ta nová vláda přišla do situace, kde vy jste to tam vyčistil, jako seřezal, ty nepokoje už pro ně nebyl důvod. A teď zašla jako pro mě osobně nová éra. A teď mě by vlastně zajímalo, jak se to vyvíjelo a kde vidíte ty zásadní chyby. Já si myslím, že ono od toho roku 2013-14 vlastně byla růst ekonomiky, byla konjunktura a vlastně ty vlády, sociální demokracie, hnutí, ano, ani moc šetřit nemuseli, protože ty peníze jim tam tekly vlastně dost automaticky, hlavně tedy na straně příjmu. Jim stačilo nějak zásadně vlastně jako až do roku 2019 neutrácet, protože já nemyslím, máme tady schodky. Je celkový státní dluh. To je celkový státní dluh. A tady vlastně vidíme to, že byl vlastně stabilizovaný státní dluh až do roku 2019. A víceméně, že v 2016 byl dokonce přebytkový rozpočet díky evropským fondům 62 miliard. Tady už byly nějaký, tady byl nějaký mínus asi 3 nebo mínus 6, tady bylo plus 3, tady bylo mínus 28. Tyhle 4 roky byly víceméně, ale za dobrého počasí, tyhle 4 roky byly víceméně, jsme měli vyrovnané rozpočty, veřejné rozpočty určitě. A pak nastal covid a celé to vlastně, celý to jako rozstřílel. A místo toho, aby ta vláda už v době covidu začala trošku myslet na zadní kola, tak ještě vlastně ten daňový balíček vlastně přitopil a vlastně místo toho, místo té stabilizace vlastně jsme se dostali na ten schodek 367 a pak 420 miliard. Jo. A samozřejmě byly volby v roce 2017 v říjnu a pak už nějaké šetření, tak to už na to Byl Andrej Babiš byl ministr financí do roku 2017 a pak se to změnilo. Já nebudu příliš v rozporu, jenom možná zdůrazním víc některé momenty. Víte, my hlavně nesmíme zapomenout, že to období 2011-12 bylo úplně jiné prostředí měnové politiky. V té době ještě se centrální banky chovaly konzervativně, peníze měly nějakou hodnotu. A finanční trhy byly nesmírně nervózní z toho, že státní dluhopisy najednou přestaly být 100% aktivy. Že prostě byly země, u kterých měli strach, že jim to také nemusí vrátit. A ty rizikové přirážky byly obrovské. A to byl náš největší problém v roce 11, že my jsme si půjčovali za obrovské rizikové přirážky a museli jsme přesvědčit ty trhy,
aby nám půjčovali levněji, že se nás bát nemusí. Takže v roce 2011 jsme byli jediná země, které agentura Fitch zvedla rating o 2 stupně. Já jsem byl podle Financial Times nejdůvěryhodnější ministr financí, no ale v ulicích byly ty statisícové demonstrace. Fakt je, že tenkrát jsme poctivě těmi aktivními opatřeními snížili kupní sílu všech lidí zhruba o 4-5%. A ta opatření byla tvrdá, opravdu, já si pamatuju. Vy jste o 10% snížili platy státních zaměstnanců, vy jste škrtali v sociálních dávky, vy jste rušili sociální dávky. Představte si to dneska, jo. Vy jste zrušili sociální příplatek, vy jste škrtali u handicapovaných. U handicapovaných jsme neškrtali. První stupeň to příspěvek na péči. Stavební spoření jste se Jenom aby si lidi udělali konkrétní... To byly velmi tvrdá opatření, nicméně tvrdím, že byly tak dopad na kupní sílu obyvatelstva byl o víc než o polovinu menší, než je dnešní inflace. A zatímco tenkrát za to proti nám lidé demonstrovali, tak dneska jako mají pocit, že... No, nic. To není podstatné. To je ta historie. Pak díky té obrovské změněné měkké monetární politice, kdy centrální banky začaly chrlit do ekonomiky obrovské peníze a tím umožňovali vládám si velmi levně půjčovat, takže oni si levně půjčovali, tak ekonomika začala pochopitelně růst živena těmito penězi. Ale to nemohlo trvat věčně, to jednou tou inflací skončit muselo, což skončilo teď. A v té době konjunktury, vyvolané touhle nesmírně uvolněnou jak měnovou, tak rozpočtovou politikou, se v letech 14-15 Andrej Babiš choval ještě jakž tak zdrženlivě rozpočtově, tak jako vlády. Jste tam měli ty důchody, tam to bylo hezky vidět, že ještě do roku 2017 rostly důchody o nějakých 300-400 korun a ty 900. Jako ministr financí se choval ještě jakž tak zdrženlivě. Pochopitelně. Tak to byl ještě tehdy za středopravicové hnutí. Odpovědný. Rozpočtově odpovědné středopravicové hnutí. Tady se Andrej Babišovi začali měnit voliči mezi 2016 a 2017. A tady už je přesně vidět, na koho cílí. Jo? To je odpovědný ministr financí samozřejmě už v té době by začal tvořit rezervy. Oni ty rezervy netvořili, ta konjunktura jim každý rok, aniž by musela hnout prstem, na příjmech přidělala 100, někdy až 150 miliard oproti loňskému roku. Takže oni mohli každý rok zvyšovat výdaje a ne, oproti těm příjmům jim tam velké rozdíly nevznikaly. To tady propásli obrovskou možnost načerpat rezervu, kterou by pak mohli použít při covidu a nemuseli si půjčovat. A v okamžiku, kdy spadnul covid, tak samozřejmě měli obrovské výdaje s covidem, to ano, ale vedle toho pod pláštíkem toho covidu začali dělat nesmírně populistická opatření, ať už se zvyšováním důchodů nebo s přidáváním státním zaměstnanců na řadu dalších věcí, které s covidem nesouvisí, odkazují na zprávy NKÚ a další materiály, které to jasně říkají. A tam na té výdajové straně zvýšili ten strukturální deficit obrovsky. Nesmíme také zapomenout na počty státních zaměstnanců. Já když jsem opouštěl vládu v roce 2013, tak jsme ze státní rozpočtu platili 413 tisíc zaměstnanců, nejenom úředníků, všech zaměstnanců, co jsou placeni z rozpočtu. Dneska se to číslo blíží 500. To jsou obrovské peníze. No a tohle, takhle tam na té výdajové straně se začalo vyplácet každý rok o více než 100 miliard, než by si tenhle stát normálně měl dovolit, vzhledem k tomu, jaké vyplácel daně. No a tu druhou ránu tomu dalo to hlasování o těch daních, protože i když ten stát už vyplácel o 100 miliard víc, než nakolik vybíral daní, tak se ty daně o těch 100 miliard snížily. Takže místo 100 miliardového problému jsme měli 220 miliardový problém a ten tam máme furt. A teď ho ta vláda bude muset začít likvidovat, do čehož se jí evidentně nechce, proto těch 300 miliard plánuje až do konce svého volebního období, což já pokládám za nepřijatelné, neodpovědné, neudržitelné.
A pro léta 2024 a 2025, když to udělá, tak je to prostě neodpovědná vláda už jenom proto, že ty dluhy se strašně prodražují. A těch 1,2 bilionu, které si vláda nakreslila, by představovalo zhruba 80 miliard úroků každý rok. Opravdu tam takhle je takhle namalovaný. Ale ještě, abych teda, už jsem se tady zastal Aleny Schillerová ODS, tak se zastanu i Andreje Babiš, abych byl jako vyvážný a s tím budu vždycky jako zastávat. Já jsem takový veřejnoprávní vyrovnávač. Víte, co je nefér? Vy jste se nikdy nezastal mě? Zastal, vy jste snižoval ty schodky, to je jako samozřejmě. Ale Andreje Babiše vlastně k tomu nic jako nenutilo, jakoby nějak jako výrazně dělat reformy, protože ono to celkové zadlužení vůči HDP klesalo, že asi z 1,40 na 29% do roku 2019. Dokonce Andrej Babiš v roce 2016 prudce přebytkový rozpočet 62 miliard, takže on si prostě řekl, jako hospodaříme dobře, pak měli ještě další tři roky víceméně de facto vyrovnané rozpočty. Ale pak prostě přišla ta černá labuť, jo. Přišel ten covid a samozřejmě tady stál obrovský peníze a zároveň se spousta peněz jako nevybral. Já jsem spočítal, že v době covidu, ono se říká, jako, že vláda rozházela přes 800 miliard, ale ono, když jsem se podíval, jak byly plánované a určitě konzervativně plánované příjmy státního rozpočtu třeba na rok 2020 ještě před covidem, tak spočítal jsem si to, kdyby takové příjmy byly v roce 2020 i 2021, že by ani v roce 2021 nerostly a bylo by to ta normální doba bez covidu, tak je jenom na příjmech prostě se nevybralo asi 274 miliard korun. Prostě ty se nikdy nevytvořily. Jo. Takže to nebylo to úplně jenom tak, že by tady Babiš rozházel přes 800 miliard, ale téměř 300 miliard vůbec nevybral. Jo. Takže, což neříkám to jako omluvu, ale jenom pro kontext vlastně toho. Ale je pravda, že oni místo toho, aby zašli konsolidovat, tak šlápli na plyn. Já teď musím ostře nesouhlasit s tím. ostře nesouhlasit s tou větou, že ho nic nenutilo. Nutilo každého politika. A protože víte, on covid odezní, válka odezní, ale před námi je něco, o čem všichni vědí, a to je demografická krize. A ta neodezní. A po roce 2030 se rozpočty obou dvou povinných pojistných, jak penzijního, tak zdravotního, začnou propadat do 100 miliardových deficitů, pokud nedojde k nějaké reformě. Prostě proto, že délka lidského života se prodlužuje, medicínská věda je na takové úrovni, že nás udrží při životě déle, je to velmi nákladné. A v okamžiku, kdy silné ročníky, takzvané Husákovy děti, začnou odcházet do penze a místo plátců z nich budou ti, kteří mají nárok čerpat, tak ty slabší ročníky za nimi to neufinancují. Tohle všichni vědí. Proto jsou ty reformy nezbytné. A pro Andrej Babiš sliboval, že tu penzijní reformu, kterou nesmyslně zrušili. Já netvrdím, že byla... A pak začal říkat to paní Maláčová připraví a oni nepřipravili. Já netvrdím, že naše reforma byla nejlepší ze všech, nebo jediná možná, dalo se opravit. Já bych i přežil, kdyby ji zcela zrušili a udělali něco jiného. Ale oni ji zrušili bez náhrady, řekli, že budou reformovat a neudělali nic. Oni propásli 6 dobrých let, protože samozřejmě ty reformy se nejlépe dělají v těch dobrých letech. Oni propásli 6 dobrých let, kdy mohli udělat penzijní reformu, která by zmírňovala ten obrovský problém, který nás tady čeká po roce 2030, o kterém všichni vědí. A pokud se k tomu roku 2030, a to je za chvilku, doklopítáme s nezreformovaným systémem a vyčerpání 300 miliardovými každoročními deficity, tak Bůh s námi. Děkujeme, že jste dokoukali až do téhle chvíle. Zbytek je na našich platformách Patreon anebo Gazetisto, kde si nás můžete za malý poplatek předplatit a stát se členy naší komunity. Co jsme řešili dál s Miroslavem Kalouskem a s Petrem Vaškem? Bavili jsme se o tom celkem radikálním nápadu, jestli není už náhodou čas zvýšit daně. A možná budete překvapení tím, co Miroslav Kalousek navrhnul.
S Petrem Vaškem jsme se věnovali demografické krizi a jaký bude mít vliv na státní rozpočty. Padl dotaz na to, jestli je vůbec reálné, aby v příštích 4 letech se odehrála jakákoliv důchodová reforma. A taky jsme se pobavili, co by vlastně v téhle situaci krizové dělal Miroslav Kalousek, kdyby byl ministrem financí aktuálně. Takže děkujeme a doufejme, že se potkáme na Patreonu nebo na Gazetistu. Díky.